Biznis má hodně podob. Třeba takovou. Nebo tuhle. Nebo takovou. No, tuhle doufám ne. Biznisů, které si v obchodu pomáhají Rejnetem, je více než 3000. To už je pořádná dávka zkušeností, které stojí za to sdílet. A proto je tu Rejday, setkání komunity uživatelů Rejnet CRM. Jeden den plný inspirace, výměny zkušeností a zábavy. Vašo, myslíš, že jsi to zaplní? To jo, musí.